Tak my si myslíme, že se v té kauze za celou dobu vůbec nic nezměnilo a město by mělo vytrvat ve svých postojích, to znamená, že by nemělo vydávat ty souhlasy a služebnosti a nemělo by napomáhat legalizaci té černé stavby. Diskutovalo se o tom, že by hlasování mělo být utajené, to jsme jednoznačně proti tomu, aby bylo utajené, my si myslíme, že naopak, pokud jsou zde nějaké korupční tlaky, tak by to mělo být maximálně otevřené a veřejnost by měla vidět, jak její zastupitelé hlasují. Já osobně upřednostním od samého začátku a říkám to, že to je tak potřeba prostě tu stavbu dokončit. I když vím, že tam prostě nebyly všechny věci tak, jak mají, ale ráda jsem, když se věci dokončují a myslím si, že tady je na místě nenechat budoucím generacím, když to tak maličko přeženu, ale možná je to tak, tady torzo, které bude dostavěné a bude městu dělat hanbu. Je to můj osobní názor. V politickém hnutí HDK jsme se dohodli na tom, že každý rozhodne podle svého, protože je to natolik závažné rozhodnutí, že každý prostě tady musí podle svého svědomí a podle toho, jak to cítí. Náš politický klub ANO se přiklání k té variantě, že my odejdeme jako zastupitelský klub z přihlasování a demonstrativně tím prokážeme, že ani jedna z těch variant nám nevyhovuje. Město celý od roku 2014 nečinilo a nekonalo a tím způsobilo, že vlastně nastala situace, kdy my se rozhodujeme mezi variantou, kdy bude po nás investor CTP možná chtít vysoudit 220 milionů, anebo variantou, kdy my mu za opravdu veliké porušení stavebního zákona a nedodržení právních předpisů umožníme, aby dostavěl tuto stavbu. Podle nás zastupitelé, koaliční zastupitelé nejsou jednotní a nepodařilo se jim vlastně prosadit názor, na kterém by se dohodli jako společně. Pro nás jako zastupitele ANO, to znamená, že my jsme nedobdrželi analýzu právního odboru města, kterou jsme požadovali. Požadovali jsme ji z toho důvodu, že původně předložená právní analýza nám podle nás je nevěrohodná, nedostačující pro rozhodování o tak zásadní věci. Na základě dlouhodobého jednání firmy CTP s městem Hradce Králové a jejich nevstřícností celý klub je jednotný a budeme hlasovat proti jim dání do dispozici pozemku a souhlasu se stavbou. Myslíme si, že firma CTP si udělala celý problém sama. Kdyby se od začátku chovala v souladu se zákonem, tyto problémy neměla a neměla by ani žádné ekonomické ztráty. Je to jejich problém. Pokud této firmě povolíme, můžou si tady další dělat opět, co budou chtít. Můj názor je v tomto směru stále stejný, konzistentní, to znamená neudělit souhlas s rozšířením komunikace pro firmu CTP a neschválit dohodu s tímto subjektem. V těchto intencích budu i hlasovat. Tak co se týče klubu ODS, já si myslím, že na to máme kontinuálně stejný názor. Notabene byli jsme u té kauzy, v úvozovkách kauzy od počátku, víme, jak se vyvíjela, víme, že jednání se společností CTP od začátku nebylo úplně jednoduché, ale je to investor, který nějakým způsobem do Hradce přišel, chtěl tady podnikat a já si myslím, že jsme se dneska trochu vlastní vinou dostali do této nezávidění hodné situace, kdy zastupitelstvo a nikoliv stavební úřad má řešit, zda ta stavba vznikne nebo nevznikne. My si myslíme, že by vzniknout měla, že by tam to torzo, a víme z jiných částí České republiky, že to tak většinou bývá, že tam nezůstane, že tam budou nová pracovní místa a že nějakým způsobem se společnost CTP po tom, co jí zastupitelstvo umožní postavit tu komunikaci, popasuje se stavebním úřadem. To ještě neznamená, i kdyby se to dneska odhlasovalo, že ta stavba vznikne, ale vrátí se do těch kolejí, kde by měla být, a to je jednání prostě se stavebním úřadem v rámci stavebního řízení. My jsme se o tom bavili, včera měli jsme zasedání klubu a panuje většinový názor, že nepodpoříme bod toho smíru
CTP. My jsme od začátku byli proti tomu, aby jim byl dán souhlas s tou komunikací, takže nevidíme důvod, proč bychom po měsíci měli měnit názor.